Ahoj, v dnešním videu se podíváme na bundu Performance od firmy Brandit. Bunda Performance je vyrobená z poměrně netradiční kombinace 900 denier polyesteru a 500 denier kordury. Tím pádem je relativně tuhá, z toho důvodu jsou i rukávy například našité předtvarované. A za mě osobně využití téhle bundy je buď to prodírání se konopným polem, anebo třeba jízda na skútru, potažmo na motorce, protože tohle vydrží určitě víc než směsový materiál, bavlna, polyester, ale zase je to vykoupeno horší flexibilitou bundy. Na sobě mám velikost M, což je na mých 182 cm výšky a teď asi 70 kg hmotnosti správná velikost. Bunda je delší, rozhodně není do pasu, zakrývá mi celý zadek, což mám rád. A hmotnost bundy ve velikosti M i vzhledem k použitým materiálům je vyšší, je to zhruba 1,5 kg. Tolik slovo úvodem, teď se podíváme, co na bundě nalezneme. Různých kapsiček je tady docela dost. Tak, začneme třeba od spodu. Máme zde dvě vakové kapsy v úrovni pasu. Přístupné jsou pomocí těchto chlopní se suchým zipem. Tuhle jsem ponechal prázdnou, tady mám pro ilustraci pepřový spray. Jak můžete vidět, tak na pravé kapse je ještě modulární vazba standardu PAL s čistiteli mole, která se nachází na více místech na bundě. Za těmito kapsami, které jsou, dalo by se říct, vnější, jsou ještě vnitřní kapsy, uzavírané zipy. A neříkám, že byste to tak měli nosit, ale pro představu o rozměru, tak dovnitř se vejde Glock 43X. Tak, dále tu máme kapsy na hrudi. Zde nad polem vazby a polem suchého zipu máme klasický zip a kapsu, která je relativně obtížně přístupná vzhledem k úhlu, který zde můžete vidět. Uvnitř teďka nic nemám, vešel by se tam buď to menší telefon, poznámkový blok a tak podobně. Modulární vazbu jsem využil alespoň pro uchycení propisky. Na druhé straně máme kapsu, která má jednak část přístupnou z vrchu přes chlopeň se suchým zipem a dále část přístupnou takto z boku přes klasický zip a jak vidíte, není problém dovnitř nacpat chytrý telefon. Další kapsy. Jednak tady na levém rameni se suchým zipem. Na šířku se tam tak vejde moje powerbanka. Na výšku je to bez problémů. Na druhé straně máme na pravém předloktí kapsičku přístupnou zipem, třeba na klíče. Dále panel suchého zipu pro velkronášivky. Konce rukávů jsou řešené takto na stahování suchým zipem. Jak můžete vidět, lokty jsou zpevněné kontrastní látkou a máme zde suchý zip, kterým je možné dovnitř vložit ještě přídavné chrániče, ty nejsou součástí balení. V podpaží se nachází odvětrání, respektive není to přímo v podpaží, je to od podpaží blíže k předloktí a po otevření zipu zde máme stále síťku proti průniku nechtěného hmyzu. To samé samozřejmě i na druhé straně. Tak. Zapínání bundy je na dvoucestný zip, který je překryt legou z druky. Zip je podložený i na vnitřní straně. Uvnitř můžete vidět dvojité stahování, jednak spodního okraje bundy a jednak stahování v pase pomocí elastických šňůrek a plastových brzdiček. A uvnitř vlevo je ještě vnitřní kapsa, bez problémů tam nacpete peněženku. Vešel se tam i ten Glock, ale nebylo to úplně pohodlné. Tak, tolik vnitřek bundy. Jsou tu ještě panely se síťovinou. Stejné panely i na zádech přímo. Tak, musím se úplně nezakrýt mikrofon, aby mi bylo rozumět.
Bunda je vybavena kapucí. Kapuce má výraznější kšiltík a máme zde jednak stahování po obvodu a dále i regulaci pomocí pásku se suchým zipem. Pokud byste kapuci nechtěli používat, je připevněná v bundě pomocí zipu a je možné ji odpojit. Tak, tolik tato minimálně materiálově netradiční bunda Performance od firmy Brandit. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.